Dáme si kauzu, která začala hýbat českým fotbalovým prostředím, protože v pátek byl zatčen místopředseda FAČR Roman Berber. A spolu s ním jsou ve vazbě také další tři lidé, včetně sportovního ředitele druholigového Vyšehradu Romana Rogoze. Neřekl mi částku, neviděl jsem nic. No 200 tam mělo být. Ty vole. Jablek. No a on mi řekl, že to není žádná sláva. Ty vole, tu je mrtka, Milane. Jako žádná sláva, jo? Tak já nevím, v jakých žije relacích teda ty. Byla taky ne, ty. Fančmekři dobře vědí, že Petr Čtvrtníček před mnoha lety pracoval na pokračování divadelní hry Ivánku kamaráde. Kamarádi do korupčního deště Ivánek a Milánek měli vést své rozhovory ve vězení a za každou m***ku se jim pobyt v celé prodlužoval. Čtvrtníček však scénář nedokončil. Možná se ale k němu dostane další výživná předloha, kterou napsal sám život. Dvouleté vyšetřování a odposlechy fotbalových funkcionářů i sudích vyvrcholily páteční razí v asociačním sídle. Můžeme potvrdit, že v pátek 16. října od ranních hodin probíhají procesní úkony útvaru Národního centra proti organizovanému zločinu. Jehož součástí byla také prohlídka konkrétních nebytových prostor sídla asociace na Strahově. Fotbalová asociace České republiky poskytuje v tuto chvíli maximální součinnost všem složkám policie České republiky a čeká tedy na další pokyny a informace. Kvůli podplácení a ovlivňování výsledků v ČFL a nižších soutěžích obvinila policie 20 lidí, včetně asociačního místopředsedy Romana Berbra a sportovního ředitele druholigového Vyšehradu Romana Rogoze. Oba jmenované navíc vzala do vazby, aby nemohli ovlivňovat potenciální svědky. FAČR do pondělí nechtěla nic komentovat. Čtvrtníček a spol snad do té doby aspoň nastartují web. Ty budete strašně složitý, vole. Dělejte. Ale dělejte, vole, to je pro vás, vole, dělejte, vole. Uděláte hovno, vole, to je dělejte pro vás. No. Ty krávo, co zmáčku, vole. Enter. Můžu, no. Počkej, ať jedním jebem to smázneš zase, bacha, na to, bacha. Ať to nesmázneš, vole. Ty vole, tam musíme už odstartovat ty stránky, zase budou psát všichni, vole, že na to hledáme, vole, no. Že je to cinklý. No tak na to. Zmáčku, vole. Hele, ty vole, to tam. Ty vole, ty jsi dneska motér, vole. No, teď jsme viděli, jak funguje VAR vlastně. To byli kluci od VARu. Tak, zeptám se, Vláďo, nejdřív tebe, ano. Jestli jsi překvapen, že byl zatčen Roman Berber. Tak překvapený jsem, protože všichni víme, že on se tvářil sebevědomě, jako, že máš jenom pod kontrolou a mysleli jsme si, že na tohle to nikdy nedojde, že se to nikdy nestane. Ale teď se to stalo a všichni víme, můj tchán, Láďa Vízek, že ten pravidelně ho kritizoval, říkal, že něco takového se tady v českém fotbale děje. Nebyl jediný, který to říkal, říkal to víc lidí, ale vždycky tomu chyběly důkazy, tak já mě potěší, jestli opravdu někdo ty důkazy dá a ten náš fotbal se trošku pročistí. Je pravda, že na ty obviněné musíme pohlížet pořád jako na nevinné, dokud neproběhne soud. Nicméně, Milane, o tobě vím, že taky jsi měl, nebo máš nějaký jako názory na současné třeba vedení českého fotbalu. Jak si myslíš, že ať to dopadne jakkoliv u toho soudu, třeba až za pár let, protože třeba i soud s Miroslavem Peltou se tahne hodně dlouho, že to pomůže pročistit český fotbal? Tak já už na to poukazoval v roce, myslím, 2015, že jo? Já jsem tehdy musel jít na disciplinárku, že haním dobré jméno českého fotbalu a skočím si tam pro ty peníze, pro tu pokutu teda, když to vidím. No. Ale já jsem rád, protože já když jsem se vrátil do Česka, tak prostě některé týmy pro porazit jste nemohli, to nešlo prostě. To tlačení, nebo taková ta, jak to říct, prostě věděli jsme, že když někam pojedeme, tak prostě nemáme šanci tam jakoby uspět, jo. A byli to, opakovali se pořád jedny a ty samé týmy a navíc prosakovali nějaké informace ven a já jsem rád, já doufám, že to pročistí ten fotbal, protože není náhoda, nebo i bývalí předsedové dneska prostě jsou trestně stíhaní, to přec nemůže házet dobré světlo na český fotbal a ti lidi si už podle mě udělali o tom obrázek.
já doufám, že teďka se to pročistí, že tam přijdou noví lidi, něco jak třeba Šmíca tady tí Bohorák a Šmíca už tam byli, my jsme tam byli spolu. Tyhle ti kluci, no. Ale my jsme, tam, my jsme byli v jiný funkci. My jsme byli v éře Ivana Haška samozřejmě. Ale podle mě, i tady ti kluci, nebo vlastně i teďka už se tam můžu počítat já, že prostě do toho nemají chuť se zapojit, protože ví, že je to semele, protože nebudou si moc prosadit to, co za čím oni by se asi šli, protože když přijde s nějakým nápadem, tak jim bude svržen a stejně je to pomele ta vyšší síla těch, tak přesně tady těch lidí, kteří teďka doufám na to dojedou a že se prokáže, jestli to je teda pravda, takže se to prokáže a že se to ten český fotbal obmění a půjde se novou čistou cestou, protože já si myslím, že tohle to byly praktiky, nevím, no, mafie a jsem rád, že to takhle jako teďka... Ale u nás teďka lidi byli zvyky ve fotbale prostě. A to byly ty 90. ty kauzy, ty se opakujou. To není jako něco nového, co se v českém fotbale najednou, že je tady nějaká korupce, že se ovlivňují výsledky, že se na to sází. Je to co dva roky? To tady je prostě pořád. U nás prostě bohužel v tom fotbale je řada lidí, kteří si prostě ten zápas chtějí koupit, chtějí si pomoct, vyhrát, tak podplatíme rozhodčího. To je prostě, a děje se to od A třídy, prostě od nejnižší soutěží. Hrajete právě ty nižší soutěže, tak děje se to i tam pořád? Já myslím, že určitě se to zlepšilo se to? Tam je to, tam prostě si myslím, že je to úplně jednoduchý, protože tam, že jo, čím nižší soutěž, tím méně peněz těm rozhodčím musíš dát. A čím jdeš veš, tak tím to stojí víc. Já neříkám, že to dělají všichni, ale jsou případy, kdy si prostě nějaký lidi v tom klubu řeknou, potřebujeme si pomoct a pomůžu si. A jdou to udělat. Jo, prostě já jsem o tom přesvědčený. A bohužel to je fotbal jako náš, to je hrozná jako chyba tady. No. Honzo, máš nějaký třeba informace, které my nemáme, nebo se o nich zatím nepsalo? Čeho konkrétně by se to mělo týkat, když mezi dalšími obviněnými a ve vazbě je třeba Roman Rogos, tak týká se to zápasu Vyšehradu? Třeba? Ano, týká se to zápasu Vyšehradu, týká se to zejména zápasu Vyšehradu ze sezóny, kdy Vyšehrad postupoval ze třetí do druhé ligy. Mm-hmm. Z toho důvodu je popotahovaný právě Roman Rogos, který tehdy dělal sportovního ředitele na Vyšehradě. A právě třeba i z toho důvodu je navrženo, nebo chce fotbalová asociace obměnit pozici šéfa komise rozhodčích Josefa Chovance, protože ten je s Romanem Rogozem úzce spjat. Je tam taková mezilidská vazba mezi nima, poměrně silná. A já bych k tomu jenom chtěl říct úplně jinou věc. Já myslím, že fotbal je skvělý prostor v tom smyslu, že je velký a že absorbuje spoustu financí a obrovského prostoru pro mladý kluky, pro děti, který se můžou v tom prostoru realizovat. A dneska se rozšiřuje i obrovským způsobem základna mládežnických trenérů, ať už u přípravek. A to dřív, co bylo ještě za nás, že to často dělali tátové a podobně, kteří to dělali po práci a neměli na to moc čas, tak se dneska mění a fotbal je v tomhle tom jedinečný. Je fakt největší a tu možnost těm mladým lidem, dětem a tak dále dává největší, zdaleka největší. Ale bohužel, jak je veliký, tak to má i svoji stinnou stránku. A sice, že se v něm daleko jednodušejc prosadí tyhle ty struktury. Hmm. Protože v něm, jak je i hodně peněz, tak to i láká tyhle ty struktury. A láká to těm takovým činorodým zmetkovským věcem. Ale musím říct, že já jsem si i tyhle ty věci zažil osobně, ještě jako dorostenec, dokonce jako žák, což je úplně katastrofální, že se to děje i na těchto úrovních, jako, že se to neděje jenom v tom chlapském fotbale, zejména teda v těch nižších soutěžích, ale že se to děje i v tom mládežnickém. A je to lhání si do kapsy, to nazvu takhle, protože ten, kdo vlastně jde s těma penězma za rozhodčím, nebo to nějakým způsobem takhle chce zavonačit, chce si pomoct tímto způsobem, tak co tím říká za správu vlastnímu týmu? Nemáme na to. A teďka my si jako ten zápas koupíme, vyhrajeme ho. A co s tím dál jako? To budeme takhle muset řešit pomalu každý týden. Na tom se odděláme finančně, ne? Nebo jaký to má smysl? Přece smysl, větší smysl má ta práce, ten trénink a tak dál. A ne to si tady kupovat rozhodčí do háje. To katastrofa. Ono by se to dalo čistit postupně, ale ono to bylo těžké, když jiní věděli, když někdo něco odhalil nebo šel na svaz a přines nějakou kauzu. No tak věděl, že je potrestaný v podstatě, protože ty nepotrestejš, oni to vlastně dělají taky jako. Jasně. Jo, oni to byla bezmoc, když si třeba odhal nebo řekl si, hele, on se mi snažil uplatit, ty jsi šel na svaz a oni tě v podstatě, máš důkazy, nemáš, no tak se vrát domů. Jo, a tam nebyla ani snad to jako šetřit a jako napravit a
to doufám, že se asi začne měnit, doufám. Že a jako zvláštní, že ty jsi tam byl za éry Ivana Haška, který vlastně měl nebo chtěl čistit prostředí českého fotbalu a až po téhle éře ještě víc nastoupila éra Romana Berbera. To mi přijde jako zvláštní, že kdyby to šlo potom Ivanovi jako tím samým směrem, ale ono se to vrátilo ještě do těch pater možná jako nižších, než to bylo předtím, ne? No tam byla chyba to, že Ivan prostě to měl vzít a říct, že nechce Berbera rovnou, jako, a ne až po volbách, to už bylo pozdě. Jako, no. To si myslím, že... Kdyby asi... to udělal, tak možná se Ivan Hašek nestal. Ale tak by se třeba nestal prezidentem, ale myslím si, že mu to samozřejmě uškodilo, že ten Berber tam po těch volbách zůstal, nebo že byl zvolený. V tom tvým světě jako taky je nějaká korupce, nebo... No, tak jako asi nevím, jestli tam režisér obsadí do hlavní role svoji milenku, tak asi takhle to jako funguje, ale já si myslím, že i kdybych já dal 1 000 000 korun, tak mě do Národního divadla nevemou, jako i kdybych se zvážnil. Ale v tom fotbalu jsou prachy a každý si na ně chce šáhnout a takhle to je, takže já tady jako jenom souhlasím, ale jak jsem to četl v novinách, úplně ten první článek, jak ho zašili, tak mě hned napadla reklama, tyjo, že jo, voholíme všechny, Berber Shop. To je dobrý, ale počkej, to je dobrý. No, tak. Je vtipný, to je velmi... Ale takhle to je a bylo to vždycky, jak říkal Šmíca, vždycky to bylo a vždycky to je a pak ty věci jdou, jako se nedořeší a jdou dostracena. Já kdybych tamhle ukradl, já nevím, Tatranku v samoobslu, tak jdu hned jako do vězení nebo dostanu na nějakou podmínku a tady to vždycky prostě někam vyšumí a nic se jako neděje a furt se to nechává. Pak se zase je další kauza, která to zase přebije a to jak v té politice furt se něco děje a na to se házejí jiné věci, aby se to v té hromadě schovalo a děje se to jako pořád. No a to, že tam jsou prachy, jak se na ně každý chce šáhnout. No. Davide, jak se tobě v tomhle prostředí jako pracuje? Když víme, že to tak je, teď odhlédnu od téhle kauzy, ale prostě, že pracuješ určitě podle svého nejlepšího vědomí a svědomí, vynakládáš svoji energii v tomhle prostředí, když víš, že tam fungují tyhle praktiky. Já to mám tak, jak tady říkal Honza. Já prostě to dělám tak, abych prostě se pak mohl sám sobě stoupnout před zrcadlo a že tam udělal něco, co prostě ty hráče, ty diváky, jako sám sebe, že do toho dám úplně všechno. Mm. A to všechno ostatní, co se o tom tady bavíme, jednak prostě vím, že něco takového tady furt rezonuje, ale já se fakt věnuju pouze v fotbalu tomu, já říkám tomu zelenému na tom hřišti s těma hráčema. Aha. A samozřejmě vím, jako, že to šedivý nebo to černý kolem, vždycky se tady o tom mluvilo, ale... A ještě jako pro mě je v tuhle chvíli strašně jako špatně to, že já jsem vlastně zaměstnanec svazu, že jo? Takže to moje vyjádření, ať je jakýkoliv, tak úplně není jako lojální. Aha. A že já to sleduju, čtu to stejně jako vy tady všichni, ale abych se k tomu nějakým způsobem uměl korektně vyjádřit, to prostě neumím. Je Honzo možnost, že to dopadne podobně jako s velkým čápem, tedy s Miroslavem Peltou, v tom smyslu, že to potáhne roky a vlastně ani případ Miroslava Pelty ještě není vyřešen, co se týče těch dotací. No, on je to úplně jiný typ kauzy, úplně jiný typ případu, to znamená, že bych to s tím asi nesrovnával, nespojoval vůbec, ale ani nesrovnával ten typ, protože to, co se děje kolem Miroslava Pelty, aspoň tak, jak prosakují určitý informace od toho soudu a toho vyšetřování, působí dost tak jako na vodě, jo? Že vůbec není jistý, za jakým účelem to vlastně celý začalo a tak dál a kde to má skončit. Zatímco tady je to o mnoho, mnoho konkrétnější. A řekl bych, že pokud se to potáhne, tak je to zase jenom zvětšování toho problému, protože ten problém je potřeba opravdu jako smáznout, prostě ho vyřešit. Pokud ta kauza se bude roky vléct, tak je to celkově chyba a státní zástupkyně, která vlastně v tomhle snu podniká kroky zejména, což je Lenka Bradáčová, tak si myslím, že její hlavní motivací bude to právě řešit co nejrychleji. Hmm. No, tam záleží pak, jak moc ty postižené strany nebo ty obviněný, až tam dojde, se budou odvolávat a tak dál, jak moc bude třeba soudce nakloněný tomu případu. To je taky strašně důležitý motiv celý té kauzy, kdo to bude soudit vlastně, jo? Jak bude sám i nastavený. No a teď otázka. Uvidíme, co na ně mají, že jo? Taky uvidíme, co na ně mají. Když to na nich bojí hodně, tak to půjde rychle, si myslím. A jestli má dostatečné náboje Petr Čtvrtníček k napsání dalšího pokračování té své slavné hry Ivánku, kamaráde, ne? Už je čas? Přesně, jak říkal Špíce, oni musí první jít ven a sem musíme se dozvědět vlastně, co tam všechno je, ale
Myslím si, že pokud na nich byli dva roky, tak a sebrali je po dvou letech, tak si myslím, že ten materiál asi budou mít a neudělali to jenom tak. Asi, že sebrali teď, tak si jsou jistí v tom, že něco na ně mají. Takže. Tak.